Máme tady bod číslo 7 na vás učení policie České republiky. Policie České republiky ústy okresního krajského ředitele sdělila pronajímateli, který městí Hrčice nad Vltavou, že stávající služebna je dispozičně nevyhovující a nestačí pojmu zvýšený stav policistů v roce 2015. Okolní obce projevují velký zájem o přesun služeb v současné době, však nemohou nabídnout odpovídající prostory. Policie se vrátila k projektu Bytovní číslo 735 v Lipčice nad Vltavou z roku 2010 a sdělila v pátek písemné své stanovisko. Investice města učinila částku 4,5 milionů korun. Po 6 letech by policie platila nájemné 600 tisíc korun ročně. Zastupitelstvo města již v roce 2010 schválilo záměr pronájmu čísla 735, čili prostoru Víta, policii České republiky. Pro pořádek bych uvedl, jaká je historie těch policejních přesunů nebo těch služeb. Já si vzpomínám, že v roce 1993 byla skladovaná stávající služebna policie za starosty Krejzy, tam v ulici Kol za Kovárnou. Tam se pronajímá celá léta za nájem, který je asi 50 tisíc korun ročně. Se pronajímalo, tak je to asi 160 tisíc korun. Tak, jak se mění bezpečnostní situace ve státě a mají svoji příslušné regulativy, policisté přišli s tímto návrhem, ale nepřicházejí s tím poprvé. Oni s tím přišli už minimálně dvakrát, a toto je to třetí iniciativa v tomto směru. V prvním případě jsme řekli, že bychom strašně neradi jako město nesli náklady, jakékoliv náklady na investici tuto, a požádali jsme o spolupráci s soukromými subjekty, takže si vzpomínám, že ve Šroubárně, dneska se to jmenuje Skrůz, bylo započato jednání, které vyvrcholilo projektování nové policejní stanice se všemi teda limity, co oni si tam nadiktovali, a po zprojektování, rozpočtování policie nakonec finančních důvodů tuto záležitost odmítla, protože bylo to nad jejich možnosti finanční. Nebyla to ovšem akce města. Akce města byla další, kdy po určité době, po dvou letech, se obrátili na město, jestli by tedy jsme nenašli odpovídající prostory nebo pomohli s rozšířením této stávající budovy. My jsme tenkrát nerozhodli o rozšíření budovy, protože tam je ten prostor tak stísněn ještě v současné době, tam sice už stojí ta požární nová zbrojnice, ale neodpovídalo tomu z hlediska stavebního, ten prostor prostě nebyl vhodný. Takže jsme ovšem přišli s myšlenkou využít již řadu let nedostatečně využitou budovu Vítka, toho trendu. Po posouzení jejich teda specialisty, oni řekli, že o to mají zájem. Město vypracovalo, teď nevím, jestli ta studie stála studií, nebylo to na úrovni prováděcího projektu, ale to studie, která teda jim nějakým způsobem vytvořila zcela jasnou představu o tom, že jak to tam bude dispozičně vypadat, a dokonce teda ta celá záležitost skončila smlouvou, která nakonec nebyla realizována, smlouvou o pronájmu, kde činila ta částka měsíční 60 tisíc. Roční 600 tisíc. Takže po nástupu ovšem nové politické garnitury s tím, kdy policejním, teď musím přemýšlet, vím, že nevím přesně, jaká to byla funkce, ministr vnitra se stal Radek Jon, který teda tuto věc zarazil. Policie nám příslušným dopisem plukovníka Kučery, krajského ředitele, sdělila, že teda tomu bohužel musí to odstoupit, a už po druhé tato záležitost padla. Nyní nastala ta záležitost po třetí, kdy oni teda žádají, dali si sem na podatelnou žádost, jestli by mohli se vrátit k tomu již rozpracovanému projektu Vítka, kde by teda byla příslušná stanice policejní, s tím, že ještě jaksi z naší strany jsme o tom uvažovali, s tím, že bychom dodrželi
naše smluvní závazky, které v současné době máme tajemců, kteří tam působí. Už je to doplně už? Ano. Ta situace, když to zjednodušujeme, je asi taková, že zásadní rozhodnutí o tom, jestli chceme tady služebnu nebo ne. Ta služebna dneska je opravdu nevyhovující a příští rok oni mají navýšit stav asi na 27 policistů. Je 27 policistů se tam opravdu nevejde. To je jedna stránka věcí. A druhá stránka je věcí, že opravdu ty okolní obce, speciálně Roztokyse, perou prostě o tu služebnu, aby byla tam. Teď můžeme využít tý situaci, že tam zrovna momentálně nemají hodný prostor. Nemají hodný prostor, který by jim nabídli. Slibili třeba postavit buňky, což policie nechce a policie se velice zamlouvá. Ten prostor tady u Ludvíka, kde je parkoviště, pro nás samozřejmě to má výhody. Tam ty investice právě ve 4,5 milionu, jak se to vysoutěží, se nám zhruba za 6-7 let vrátí. A pokud jsme chtěli dřív městskou policii, tak samozřejmě jednorázově dáme peníze, které se vrátí. Když jsme dříve městskou, je to třeba 3-4 miliony ročně. S nejistým výsledkem, že třeba 4 lidi ve stavu znamená, že se tady 8 hodin po městě budou pohybovat na strážnici. Nebude to 24-hodinová služba, na to potřebujete asi 8 lidí, když počítáte dovolený, volná, přes časy nemoci. To jsme se vůbec nedopatřili. To státní mají a je to x milionů prostě. A další věc je ta, že když už nic nedělá, tak nám oblídají hřbitov, kde nám to je ukrát bránou chovanou a oranžové hřiště. To je další výhoda, kde nám to vlastně oblídají. A ta hlídková činnost, která tady občas probíhá, někdy samozřejmě vozidou vzhledný řidiče, tak ta v ostatních obcích, kterých mají asi 17 obcí do okolí, ta tam neprobíhá vůbec. Ta probíhá jenom tady, když oni zrovna nemají auto a budou tady mít velké mužstvo, že pošle ty lidi do terénu a dělají tady nějakou pokuskovou činnost. To je prostě velká deviza Lipčic, protože tady máme tu služení. Jiní jinde nechodí, prostě pěší. Ty tam přijedou jenom na zavolání, že už je pošle, že už jim to něco ukáže. Takže je to o to prostě, jestli tady chceme nebo nechceme být. Není to z té policie nějaká zruška, když to nedáte nebo jdeme, ale oni budou muset odejít, protože ta služebna, která je tady, tady do plukovníků Čeda Krajský, říká, že taková služebna nikdy není v Českém kraji na této úrovni, která je tady. A když to nevyhovuje jednak tím prostorem nebo objemem, to hlavně dislokačí. Tam jsou předpisy, že musí být tady CPZ, člověk, který při návštěvu se kouká na vězně, že ho třeba upilíme a tak dále. Tady musí být nějaká místnost, musí tam být prostě nějaký předpisy, jak se tam ten pohyb musí točit zbraně a tak dále. Takže tady je to naprostá improvizace. Teď nevím, kdo z vás, Svobodec? Já bych teda jenom se chtěla zeptat, jestli při určování polohy, teda přemístění policejní služebny do objektu takzvaného Ludvíka, se zvažovalo i to, že právě v sousedství Ludvíka se nachází oranžové hřiště, na kterém se pohybuje poměrně velké množství dětí. Myslím, že to hřiště se hodně zaběhlo v Lipčicích. A na služebnu policie budou voženi, voděni i lidé, kteří budou potom třeba zadrženi, takže se tam budou vlastně pohybovat děti a do toho tam teda bude probíhat třeba nějaký policijní zásah. Já to možná přeháním, ale jestli tuhle tu variantu jste na ní pomysleli, že ten pohyb tam takhle probíhá. Ta četnost zadržení osob není tak častá. A myslím, že to hřiště je trošičku oddělené, že tam je betonový plot, že to není, že už tam není betonový plot, tam je tady jedný plot. Tak vlastně u školky je ten plot tam, kde je oddělené. Oni zastaví na parkoviště. Zastaví na parkoviště. To se mi toho vyvedou, ale to si myslím, že se děje. A tak je zvlášť příjezd, nejenom kolem, tam se zažuje toho hřiště. Můžu to teda vůbec... Tam se to na hřiště není určená směrožová, jako to by se můžeme... Nic neměním na tomto dotazu, je legitimní, ale říkám, že tam je možnost minimálně dvou vchodů. Od oranžového hřiště ze zadu, z toho druhého kameníčku. No, může se upravit to pan hřiště, že je možný. Přijest, není to zkreslené. Je to legitimní, to se ještě ale nevím, jestli ten vchod bude odsaď nebo odsaď. Ještě teda druhý dotaz, pro mě, kterou ještě dokončím. V tom dopise, který jsme dostali na vědomí, který posílá policie, je také uvedeno, že ta dislokace je podmíněna schválením záměru služební regionální dislokační komise, jejím zřizovatelem je Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, takže ta policie vlastně ještě nemá schváleno, že oni můžou. To víme, proto my ale, aby jsme s tím mohli vůbec jednat, aby jsme nedali zanosti, tak musíme mít potvrzení, jsme vlastně schválili v roce 2010 i tu smlouvu.
A my chceme dneska, jestli teda je vůle zastupitelstva pokračovat v tom záměru, ale jsme měli mandát s tou policií jednat. Tak jako máte to usnesení? No, ale chtěli jsme ho radši potvrdit, jo. Ono je to samozřejmě jako lepší. Tak mě přijde poněkud zbytečná. A zase na druhou stranu, kdybychom jednali s okresním policií. To bylo jedno zastupitelstvo. A hodili jsme je za nos a pak jsme řekli na zastupitelství, ne, a oni si to všude vyjednali. A oni totiž nám věří a nejednají, co vlastně zastupujeme už, jo. Oni chtějí být tady. Takže by to bylo nekošer, aby my jsme pak řekli, v úmoru na zastupitelstvo, my to nechceme. Abych se jenom přemluvil za formalismus, ale já bych se přemluvil pro to, aby stejně jsme tento návrh projednali, protože ti lidé, kteří to tenkrát souhlasili, někteří tady nejsou, je to jiné zastupitelstvo letošní. Teda navrhlo zdáněvě nesouvisící doprovodné usnesení, které ale souvisí hodně, tak pokud to vysvětlím. Usnesení zní, zastupitelstvo města ukládá radě města vypracovat ve spolupráci s řediteli vzdělávacích organizací ve městě vzdělávací strategii města do roku 2018, výhledem na roku 2022, je tohle volební období a to další. Důvod je jednoduchý, protože v květnu 2014, to je zhruba nějakých 6 měsíců zpátky, jsme tady řešili kapacitu mateřské školky. Já vím, že tohle ten bod byl na radě, takže děkuji panu Bankovi a panu Lajnovi za to, že mi odpověděli na tu otázku, která vám na všechny. Ale já odpověď se dostala jenom mě, takže aby ostatní zastupitelé měli svou informaci jakoby doplněnou. Součástí té studie, která byla věděně zadaná v květnu, předpokládám, že něco stála před 6 měsíci a která už dnes zjevně neplatí, jak jsem pochopil, je i popis variant řešení toho, jakým způsobem současnou kapacitu mateřské školky řeší. Řešení se tedy přeji nástavba na budově současné mateřské školky, není bohužel proveditelná. Stávající nosní systém hlavní budovy je její statické budovy a tak dále. Tak je tady druhá možnost, nová budova v areálu současné mateřské školky. Tato varianta je nevhodná z hlediska prostorového a při dodržení předepsaného vstupu stávajícího a zamýšleného objektu není na pozemku dostatek prostoru. Tak je tady varianta třetí, což je rekonstrukce bývalé samouculy druhý a ta jako jediná vyšla jako vhodná pro řešení další kapacity mateřské školky. Je v pořádku, že nabízíme mateřskou školku, kde nabízíme logika policii, nicméně je nějaká studie, která rozhodla víceméně, jak jsem pochopil, že rada města se ní minimálně inspirovala v tom smyslu, že jediná varianta je Ludvík, která rozhodla o tom, že by tam měla být nějakým způsobem mateřská školka. Jakým způsobem tedy budeme řešit mateřskou školku, je to věcící dotaz, nicméně to hlavní spočívá v tom, že bychom zásadně měli zpracovat nějakou vzdělávací strategii, která dopojí na mateřskou školku a při té příležitosti se samozřejmě bude všímat i základní školy a druhého stupně, který vykazuje určité problémy, abych řekl tak nějaký problémy velmi diplomatický. Já teda přímo neodpovím na ten takový strategický rozvoj nebo ten plán, co říkáte pro tohle, to další rozvoj, konkrétně v té školce. Tam bylo přehodnoceno to řešení po číslo 2 umístění mateřské školky do stávajícího areálu, nebo vlastně tam souhlasí, tam původně bylo navrženo nebo uvažováno o tom, že by se vklínilo, tam je takový háčko, že by se to vklínilo jako do toho háčka, do toho středního bloku. Tam to nejde kapacitně v posunění, osvětlení, prostě nejde to tam. Ale lze, protože to více stávající kočárkán a sklad, který je až vlastně dalším traktu, to znamená za tou takovým háčkem, za tím háčkem je stará, řekl bych, kolárna nebo sklad, když tato budova se odstraní, tak je tam dostatečný prostor na vybudování vlastně jakoby dvou, tří školky, která by vlastně mohla být ideálně propojená s tou stávající budovou. Jo, proto bylo vlastně opuštěno v návrhu pozemku, který ne samozřejmě byla tam jenom postavená budova, byly takové využití, ale provozně propojení ze stávající budovou by bylo daleko náročnější než varianta tato. V této variantě je to rozpracované, jak jsem vám sám ostatní budu informovat, je to rozpracované v té fázi, že nemáme nic ještě konkrétního v ruce. A vzhledem k tomu bych nechtěl přidávat nějaký, jenom mám ruky nekonkrétní údaje, nějaký nepodložený fakta, tak zatím to není předkládáno vůbec k nějakému už vůbec neschvalování, ale nějaké informaci. Asi to teď je, že se dělá studie na
umístění školky do tohoto prostoru, umístění dvou školky a hlavně zvětšení kapacity kuchyně, protože byla provedena obnova stávající kuchyně a to samozřejmě pro zvýšení počtu dětí už by nevyhovovala. Takže tam vlastně se nedá ještě další řešení. S tím souvisí další, už teda podevřel, jestli můžu teda, i dotace, je rozběhla nějaká činnost po získání dotace pro provedení naší stavby, jak vlastní školky, vlastní třídy, tak rozšíření kapacity. Je to ve stavu přípravy a hledání vlastně daného programu, takže nemáme zase ještě nic konkrétního dotace, proto nedáváme další jakoby, informace neúplný, ohledně nějakých získání dotace. Jestli to můžu doplnit, tak samozřejmě to je pravda, co říkal, protože za dané situace, když se tato studie prostě brala v potaz, tak bylo nejvýhodnější a nejdůležitější pro nás se stavit menší odpor udělat třeba školku v Ludvíkách, že uvažovat. Ale to jsme ještě nevěděli, od policie ten velice vážný požadavek, že teda budou mít navýšení počet mužstva a do té služební sáhle. A že teda hledají, protože jsme se dozvěděli velice intenzivně. Můžeme být, že to studie na určité nedostatky a nedla projevná. Ona je překonaná na stalou situaci. Teda se přesílí policie Kudlíkovi a nevýjde dotace, tak jak to vezme to stovku? Já bych říct časově, já jsem přesně. Dobře. Samozřejmě, když nevýjde dotace, bude to věcí na zastupitelstvu, aby rozhodlo, jestli bude investovat do školky samo lokálně bez dotace, anebo jestli do toho projektu upustí to u té přístavby a bude hledat nějaký nový řešení. To samozřejmě náleží jenom nám, ale všem. Tak už nevím, jaké je jiné řešení. Musí se hledat řešení, že jo. Když nevíte, v tuhle chvíli my se snažíme nějaké řešení najít, tak to bude vám to. Patrno, zase jedná o kompletní celé budovy nebo jenom poloviny části. 500 metrů čtvereční, je to CCA, to je zhruba polovina. Ale bude se to řešit ještě občaní. Samozřejmě to jejich řešení z roku 2010, tím, že se navyšuje ten počet členů, se musí ještě uspůsobit. Takže potom, když vlastně ten úřad pro zastupování majetku sám tím řekne ano, tak se bude prostě ta studie ten projekt předala. To bude ve stádii projektu pro stavební povolení, ale to dozná určitě změn, protože ty návrhy dneska jsou jiné než byly v roce 2010. Proto je, jsme dneska ve stádiu fakt jenom záměr. Takže se znamená, že záměr je využít polovinu areálu. Ještě jsem původně chtěl říct, že z hlediska posloupnosti těchto akcí bude určitě řešen, dříve bude řešena školka, a to ve finále epizodu roku. Když to policie, její další jako osud je delší než jeden rok. Tento záměr nebude dokončen. Ještě bych doplnil teda, že vlastně ta investice do tu školku, případně jak dalo to lupit, tak by taky stalo peníze. Stalo zhruba stejně peníze jako ta policie. Tak. Chci se zeptat na záležitost, která s tím asi nesouvisí, nicméně, že se rád zeptala, jak to vypadá s projektem nebo záměrem vybudování domů s pečovatelskou službou. To můžeme odpovědět. My jsme udělali jednání s firmou RHG, je to zhruba 14. neděle, kdy jsme teda oznámili, že nabyl splatnost vyhláškou vyvěšenou změnou územního plánu, do té doby samozřejmě jsme nemohli nic potvrdit. A podívali se na místo, dali jsme nějaké podklady k tomu a zpracovávají, naposledy snad jsem si měl na telefonát tento týden, zpracovali velice vážně, jako neustoupili od toho záměru a zpracovali pro nás nějaký návrh, rozložení prostě, rozložení toho objektu a případně nějaký návrh cenových nějaký kalkulace. Takže to, ten zájem pokračuje. Když uplynul návrh 2 roky od toho, co jsme jednali do té kolonii. Ten dotaz jsem položila z toho důvodu, že máme tady během roku záměr udělat v Ludvíku školku. Pak přijde po půl roce ani ne. Uděláme tam novou policejní služebnu. Možná, že se za půl roku ozve někdo jiný, aby to udělat dostačovatelskou službu. Já to směřuji tam, že je tady zásadní nedostatek toho koncepčního strategického plánu, který by říkal, co
co v těchto čistích potřebujeme a co je nutné udělat přesně v tomto místě, v centru Lipčic, které je takhle nevyužité a který je vlastně poslední objekt města, který jde takovýmhle nějakým proto bych ráda navrhla to, že bychom ponechali v platnost to usnesení, které už zastupitelstvo tady někdy před 4 lety odsouhlasilo a my bychom se měli rozhodovat na základě nějaké zpracované koncepce strategického plánu. Já jsem chtěl odpovědět, že jsme si dneska odsouhlasili. Ten strategický plán je právě celá představit, že už bychom ho měli třeba rok zpracovaný a že čili bychom Ludvíka třeba něco úplně jiného. Přišlo policie, že má zájem Ludvíka nebo nás třeba opustí, to bychom stejně ten strategický plán museli mít. A co se týče třeba té nemocnice, nebo pečovatelské služby, jak tomu říkáte, tam v podstatě město nemá na to, aby investovalo. Tam se musí využít nebo nevyužít té nabídky. Jo. Tam to město nic stát nebude, dostat nějaké peníze prostě za ten pozemek. A prostě v současné době využijeme nebo nevyužijeme nabídky. Nebo to zmrazíme 5 let a budeme čekat na další nabídku. To jsou různé varianty, které tam říkají. A zase strategický plán by řekl, chceme tady DPS třeba. No tak musíme mít někoho, kdo to postaví třeba. Nebo nějaký ty luxusní, jak jsou. Je nějaká firma se skláňá, že by chtěla takový ten luxusní domov důchodců, kde se platí 15 000 třeba měsíčně. Dobře, no, úvahy. Jsou úvahy, ale ta policie je teď konkrétně na stole opravdu konkrétní. Čili to zastupitelstvo říká, to je teda to usnesení, jenom to potvrzuje. To je v tom smyslu, aby jsme potvrdili ten záměr z roku 2010, jak říkal starosta, jsou tady noví zastupitelé, tak je dobré, aby se tomu vyjádřili. Se jako zvýšit, to my chceme zase prostě jednat na nějakém usnesení za roku 2010 a pak předložit to jako hotovou věc prostě zastupitelstvo. Proto je to myslím košere, že se to předložilo přes roční formě. Podle usnesení se totiž zlepší vyjednávací pozice, tak policie je na výše. Já to rozumím, já jsem přinesla jako návrh. Další politik je tam. Usnesení zní, zastupitelstvo města potvrzuje platnost schválení záměru prodájem nebytu. Výborně, takže budeme hlasovat, budeme hlasovat proti návrhu, ano. Tady kolega měl taky návrh, to jste vlastně nemůžeme. Já musím říct, že to vládá radě města vypracovat ve spolupráci s řediteli vzdělávacích organizací města vzdělávací strategii města do roku 2018, výhledem na roku 2022. Ne, tak to Jiří, zlob se, určitě to je dobrá věc, ale není to v tomto bodu. Jsou v přímé souvislosti. Měla by se dohodit, že to velmi zvládá. Samozřejmě je tady to právo. Dal bych tedy hlasovat. Ano, dal bych tedy hlasovat. Máte všichni jasno, o čem budeme hlasovat? Já si ho přesně celý nepamatuju. Zastupitelstvo města vypadá radní města vypracovat ve spolupráci s řediteli vzdělávacích organizací města vzdělávací strategii města do roku 2018 s výhledem na roku 2022. Takže kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Já se omlouvám, ale měl by se hlasovat nejdřív potom, kde ty návrhu pozdíc. Dobře, napodobujte svůj návrh ještě jedno. Zastupitelstvo, ne, návrh je ten, že stahujeme... Tento návrh, stahujeme rozumím. Kdo je pro to, aby tento bod číslo 7 byl stažen z programu tohoto jednání zastupitelstva? Kdo je pro? 4. Kdo je proti? Proti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5. Budeme tedy hlasovat o usnesení, které zní. Mohl bych ještě Zastupitelstvo města vypracovat ve spolupráci s řediteli vzdělávacích organizací. Dělá to si strategii města do roku 2018.
18, vyřaden rok 2022. Rozumím, čili kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Já ještě mám připomínku, jak to souvisí s projednávací projednávaným. To je nechám... jedno, jak to souvisí, to už nám jistí. Ale dobře, to je, to byste mohli tady dávat jakýkoliv návrh, jak mimo program. To bude 30-14, to je takovou smůj, která říkala, že by tam byla školka. Teď to jakoby měníme, když je logické, že se to dotýká právě vzdělávání. Tak jde o to, že jestli se záměry mění poměrně rychle, tak by bylo fajn vypracovat právě tuto vzdělávací strategii, která se bude zabývat jak mateřskou školou a další kapacitou, která souvisí právě v druhou rubrika. A samozřejmě, jestli se bude vypracovat strategie týkající mateřské školky, je potřeba ji rozšířit i o základní školu a logické školy. A já bych si dovolil ještě rychle říct, že vzhledem k tomu, že jsme si před chvíli odsouhlasili částku 300 tisíc na strategický rozvoj města, která může i tuto oblast poskytnout, postihnout, takže si já myslím, že vím, jak budu hlasovat. Paní inženýrko. Já taky vím, jak budu hlasovat, ale jenom bych chtěla kolegům osvětlit to, že teď jsme se tady vlastně dozvěděli, také to v žádném materiálu nebylo, překonu říkal pan tajemník, že cirka polovina toho objektu bude zřejmě potřeba pro policii. Vůbec nezaznělo nic, nějaký nápad, myšlenka, co s tou druhou polovinou. Takže to velmi úzce, pane inženýr, souvisí s tímto návrhem, protože tento návrh by mohl zohlednit i využití té druhé poloviny toho objektu. Protože tady z toho usnesení nevyplývá ten rozsah. Takže já to vnímám tak, že to s tím vlastně souvisí i z hlediska, co s druhou polovinou nebo druhou ne. Obsazenou částí objektů. Pro jasno, v současné době jsou tam vynájemní smlouvy. Je to pan Kulík, pan Přiváček. Jiří, prosím tě, chceš nám ho přečíst ještě jednou, aby to bylo nějak radostí? Zastupitelstvo města ukládá radě města vypracovat ve spolupráci s řediteli vzdělávacích organizací města vzdělávací strategie města v roku 2018 s výhledem na rok 2022. Děkuji. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 6, kdo je proti? 1, 2. Kdo se zdržel? 1, 2. Držíme. 5, 6. Pardon. 6. Je fascinující, že nás nezajímá, jak se tady budou dělat děti vzdělávat. Mě by zajímá, jak se tady budou děti dát vzdělávat, ale já bych tomu znal víc podkladů a myslím si, že právě to by se tím nadzvědním moci získat. A jak jsme o tom diskutovali, k čemu by to mělo vést, tak by jsem hlasoval asi jedním způsobem, než když je tady zařazený podle mě. Náhodně se tím jistě u odrostu. Než přistoupíme k bodu různé, chtěl bych připomenout, že je potřeba odhlasovat původní usnesení, které zní. Zastupitelstvo města potvrzuje platnost schválení záměru pronájmu nebytových prostor v čísle popisném 7.3 policii České republiky. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 10. Je to tam? Ano. Kdo je proti tomuto návrhu? Kdo je proti tomuto návrhu? Nechte mě dokončit hlasování. Kdo je proti? Nikdo, kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5. Chtěl jsem ještě odpovědět, než přistoupíme k bodu různé, ne odpovědět, ale jenom konstatovat, že neřešíme problematiku vzdělávání lidí a jak jsem řekl předchozí větě, je se zřizováním nové policejní služebny vzdálena, možná velmi vzdálena, ale bude to řešit předchozí dokument, který jsem už taky zmínil. Není to, ohradím se proti tomu, že by nás tady nezajímalo vzdělávání lidí.